Ahoj děti, na straně jedna, prázdný čtverec je ještě jedno poslední cvičení, šesté, na které se podíváme. Nevím, jestli jste si zapamatovali, jak se čte tenhle ten obrázek, piktogram. Víte to? Pokračuj v řadě. Jo? takže tohle budeme číst, pokračuj v řadě. No a tady je naznačeno, jak máme střídat. A než se samostatně do tohohle pustíte, tak si to natrénujeme. Máte u sebe možná čistý papír a můžete střídat. Co? Tady v prvním řádku. Modrý čtverec s čím? Se zeleným kruhem. Takže pořád střídáme a teďka beru. Modrý čtverec, zelený kruh. A dál říkejte. Modrý čtverec, zelený kruh a pořád takhle opakujete, dokud nezaplníte papír. Tohle vypadá jako, že je toto to samé cvičení, které máte dělat. Takže ho natrénujeme. Cože se bude střídat? Červený kruh se zeleným čtvercem. Takže to budete střídat. A vystřídáte až do konce papíru. Podíváme se na řešení. Výborně, máme to stejné, podíváme se ještě na další stránku. No a to byste teďka mohli chvíli taky samostatně. Už jsou tady těžší příklady, tak já vám dám chvíli čas, přerušte si video, vyřešte alespoň jeden řádek a potom se zase vrátíme k sobě. Na prvním řádku jste pokračovali v řadě, kde se střídali dva modré kruhy s červeným čtvercem. Tak. A na druhém se střídal jeden zelený kruh s dvěma modrými čtverci. Tak. Jo, tady vidíte, to až dál člověk to snaží se dělat rychle a když se to udělá na celý papír, tak to vypadá takhle. Tak já si myslím, že víte, co máte dělat, takže cvičení šesté pokračuj v řadě, dokážete nyní už vyřešit úplně samostatně.